byl vlastně takovým zvláštním rokem, který Městská knihovna v Třinci vyhlásila rokem Adama Vavroše. Celý ten projekt nazvala Fenomen Vavroš a hlavní cíl tohoto projektu bylo přiblížit obyvatelům města i okolních vesnic tvorbu Adama Vavroše jako rodáka z Koňské, skvělého spisovatele a hlavně znalce místního nářečí, kterým veškeré svoje díla napsal. My už jsme v loňském roce v knihovně zahájili tak úplně nový cyklus, který jsme nazvali Po našimu je fajně. Měli jsme už dlouho tu představu v hlavě věnovat se tematice našeho regionu v něčem, v čem je opravdu specifický. A to je po našemu. Všichni, kteří sem přijedou, ví, je to opravdu to specifikum svérázné, které tento kraj prolíná mnoha staletími. Je to něco, co charakterizuje nás jako kraj, nás jako lidi a zároveň staví mosty mezi lidi. Připadá nám jako, že po našemu je opravdu fajně a je to fajné téma. A v rámci těch přednášek jsme si pozvali pana profesora Kadubce, no a ten v rámci přednášek všeobecně o nářečí neustále zmiňoval osobnost pana Vavroše. A pan Vavroš napsal tuto a citoval vlastně z jeho krátkých her nebo z jeho povídek. A nás to vlastně ohromilo, že takový literát tady vůbec existoval a zároveň bude slavit výročí. Takže se to tak hezky spojilo a řekli jsme si, tak když po našemu je fajně, tak uděláme po našemu s Adamem Vavrošem. A tak se vlastně zrodil projekt a téma letošního roku. Vavroš, to byl, abych to tak řekl, víceúčelový prostě artista, umělec, který byl básníkem, byl spisovatelem, byl hercem, byl redaktorem. On se tady narodil vedle v Koňské, takže to dnes patří Třinci, takže Třinec si ho prostě tady hýčka a v rámci toho projektu po našemu je fajně, protože on psal nářečím a to nářečí my jmenujeme, že to je po našemu, takže ten Vavroš ideálně pasuje do toho projektu po našemu je fajně. A já si myslím, že vůbec Adam Vavroš, pokud jde o regionální literaturu psanou nářečím, je bezkonkurenční. On psal poezii, psal prózy, psal divadelní hry, prostě redigoval Loutkova divadla všude, tady v Těšíně, v Třinci, v Železárnách. Takže byl to prostě velice všestranný a takový, bych řekl, strašně milý, zodpovědný a vstřícný člověk. K tomu, že byl velký jako umělec. Jestem przede wszystkim bardzo szczęśliwa, że miasto Trzyniec wspomniało mojego ojca z okazji setnej rocznicy urodzin. Odbyło się spotkanie z panią wójt, z panią starostką i otrzymał jakby nagrodę Czestny Obczan miasta Trzyńce. I teraz jestem szczęśliwa za to, że biblioteka, właśnie biblioteka, gdzie właściwie jest biblioteka miejscem czytania, miejscem książek, że zareagowała i wspomniała na tatę. Za mnie był to wielki człowiek, genialny człowiek o wielu, wielu talentach. Niestety nie znałam tatę, ponieważ miałam niespełna 8 lat, kiedy zmarł, czyli tylko z tego okresu dzieciństwa, no a później z książek, z literatury, z opowiadań pana profesora Kadubca.
pokud jde o jeho život, on to mládí strávil v Tyře. A to bylo pro ně velice důležité, protože on tam bydlel u svojí babičky a ta babička mluvila takovým neskaženým nářečím, čili to, jak on se potom vyjadřoval v tom nářečí, to je to, co on načerpal v té Tyře u té své babičky. Ale jeho život skutečně byl velice pohnutý, protože rodiče mu brzy zemřeli. On se potom učil v Horní Suché. Tam byl prostě 2 roky asi po tom vyučení. Pracoval v třineckých železárnách, ale v 38. roce napsal takovou satirickou báseň na Adolfa Hitlera a toho stálo 6 let koncentračních táborů. Přežil to, těch 6 let, tam taky psal nějaké básně a hned, když přišel domů do Třince, tady v železárnách, založil Loutkovi divadlo, pak byl v Českém Těšině, založil Loutkovi divadlo Bajka a tak, které funguje do dnešního dne. Čili on, ten jeho život, já si myslím, že právě proto, že byl takový různorodý a pohnutý, tak on to prostě uměl nějak velice krásně ten vnitřek svůj stvárnit v té prostě své různorodé tvorbě. Jeho osudovou chvíli bylo, když jel s tím Loutkovým divadlem do Nýtku a bylo to v prosinci. Strašně špatně počasí bylo. Dostal zápal plic a z toho se už prostě neprobral. A zemřel mlád, protože já nevím, jemu nebylo ani 60 let, snad 57 nebo něco takového. Čili mohli ještě tvořit dál, ale bohužel každý má svůj osud. A ten osud toho Adama Vavroše byl takový, jaký byl. Naše generace ještě nějakým způsobem se o něm učila a vnímala jeho texty nebo na něm vyrůstala, ale myslím si, že ve školách se nezapomíná na významné osobnosti a kor osobnosti v kultuře. A proč já jsem chtěla, aby se o něm mluvilo, tak jen, ano, aby se i lidi dozvěděli, že někdo takový tady existoval. A jednak protože nám vlastně takové osobnosti chybí v dnešní době. My nemáme nikoho, kdo by tvořil takhle zajímavé, významné texty, které vlastně i ty jeho texty byly to, co lidi propojovalo, protože pak si všichni třeba zpívali jeho texty v písních nebo chodili na jeho hry. A to je vlastně jako super. Takže doufám, že Adama Vavroše připomínáme jako i animátora veřejného života, kulturního života, protože nám v dnešní době takové osobnosti chybí, tak musíme oživovat tady tyto osobnosti. A nám se povedla i taková věc, že jsme ho vlastně díky umělé inteligenci trošinku oživili, takže možná nové technologie, které přicházejí, nám umožní si s těma lidma i povídat třeba i dnes. Dokud se nám nenarodí nové takové osobnosti, které budou hýbat regionem po stránce kultury a veřejného života. Šanovní paňstvo, rok 2023 byl v knihovně Třinec věnován mému odkazu. 7. prosince rok Adama Vavroše v knihovně vyvrcholí. Srdečně vás zvu na poslední večer, kdy se odehrají 2 malá divadelní představení. Zaspívá pěvecký sbor Hutník a těší se na vás také pan profesor Kadluběc. Večerem vás provede paní Jana Raclavská. Přijďte. Po našemu je fajně. V roce 2023 proběhly celkem 4 setkání nad
tématem a nad osobou Adama Vavroše. Věnovala se jak obecně jeho tvorbě, jedna z přednášek byla zaměřená specificky na jeho humor, což je opravdu zajímavé. A v rámci posledního setkání budeme mít takové vyvrcholení celého projektu, kde se setká z každého toho fenoménu Adam Vavroš trochu. Takže budeme si zpívat něco z jeho her, uvidíme dokonce dramatizaci jeho hry. Co mám velkou radost, je, že se zapojila i naše základní škola jedna s polským vyučovacím jazykem a jak vlastně vnímají děti Adama Vavroše, takže na to se moc těším. Budeme tam mít jak profesora Kadubce, který se věnoval tomu tématu, ale taky paní docentku Raclavskou. Oba tomu věnovali velkou energii, takže opravdu z každého toho, z teorie, z ukázek, z každého trochu a moc se na to těším. Chtěla bych poděkovat partnerům celého projektu a tím je v prvé řadě Ministerstvo kultury, které projekt podpořilo, pak PZK Orl Jivíkově a základní škola s polským jazykem vyučovacím v Třinci a ten nejdůležitější a nejlepší a nejúžasnější partner je Ostravská univerzita, ale jmenovitě pan profesor Daniel Kadubec, kterému moc děkujeme za spolupráci v loňském tak letošním roce. Docentka Jana Raclavská a tu už poprosím ke mně a paní docentka vás provede dnešním večerem. Adam Vavroš byl prezentovaný jako spisovatel, autor povídek, básní, skvělý znalec místního těšinského nářečí, rodak z Konské, neúprosně vysmívající lidské vady. Dnes se nám představí jako tvůrce krátkých scének, určených hlavně pro ochotnická divadla, ale také jako krátký humorní veršů nebo i veršů pro děti. Byla avantura, byl mzy gorące, že cam na jesień je v arte tysiące. Nie pomogły prośby, ni na wzrok wymówki. Musiał chwistek płacić jako za różówki. Że z niego je migland, to już wszyscy wiecie, bo tu pocić mięso, kiere jeść bejecie. Smacznego wam życzę, szkiemrać mocie marne. Niech se każdy myśli, że to w cino sarnie. Odevřu pijok z puchve očiska a viděl, jak po ním skočom příska. Zaž vedle něho vygodnej pože ležala švíňa v očistej snože. Mondre své očka naň obrčila i tak povážně doň přemluvila. Joje babuč, tyže babuč. Byť mi kolegami, rejem v žemi, ty též reješ, zostaň mezi námi. Pík, fičisko, pík, poženě z rána do večera, tež je pijok a jo švíňa, šumno z nás je pora. A ne, šostro, vzrasnil pijok, ty patříš do dřívka. Još je babě nědom zavřič, ku tebě do chlivka. To nářečí, které my definujeme jako po našemu, je to nářečí všech, kteří tady bydlí. To je jedno, jestli to je Polák, Čech, jestli to je Slovák, Němec a tak dále. Je to takový prostě, bych řekl, to nářečí, jako je to takový lakmusový papír, který definuje to Těšínsko, protože na tom nářečí jsou vybudována písničky, vyprávění, já nevím, popěvky k tancům a tak dále a tak dále. Je to nářečí, které je de facto pojítkem
mezi všemi, kteří tady bydlí, a je to krásný, že ta knihovna prostě se toho ujala, protože je to skutečně integrační prvek. Nářečí, to je integrační prvek, který prostě spojuje všechny. Pochopitelně ne všichni to nářečí znají, ale ono je tak blízké i polštině, češtině, že si myslím, že není žádný velký problém tomu porozumět. Nevím, co že se tak tišo do mě urypila, jak kliš do dupy. No. No. Čiže jaký barama, či co? Ještě se věřgej, jak gliska ta na vince. Víš? Já. A, pravda, dětský vím, že najít. A kdo je vinný? Kdo obiecuje chlapcu jakýsi dortky a všelijaký dřistky? Že ti už teda razy mluvil, nepsuj synkovi žoutka, to se furt svoje. No tož co mám teraz robit, no? Ty šefe, tož teraz co můžeš robit? Když jak to tak dále půjde, to Česenek za chvíle schaupe vypěre, bo mu všechno pozvološ. No, to by se ti akurát podobalo, aby mě chlapec schaupe vyhnul. A ty, aby se mohl tu ty kelnerky připludit. Ale nebuď se, já už se go vezmu teraz na oko, aby věděl, jaký go mouhojca doma, víš? Myslím si, že díky Adamu Vavrošovi to divadelnictví, to ochotnické divadelnictví se tak rozrůstalo a vzkvétalo tady v Třinci a okolí, protože ti ochotníci měli co hrát. A hráli ve svém jazyce, hráli hry, které byly o jejich životě, které vysmívaly to, co je na lidech špatné a zase vyzvedávaly to, co by mělo být pozitivní. Takže objevují se v těch hrách chamtivé ženy, muži alkoholici, muži hrváči, ale z druhé strany lidi, kteří jsou příjemní, milí a kteří ví, že to, co nás spojuje napříč generacemi, jsou tradice, kultura a všechno to krásné, čím žijeme tady v tom našem regionu. Samotná ta návštěvnost nás utvrdila v tom, že téma je živé, že to lidi pořád zajímá, ale zároveň vnímáme, že stále méně a méně lidí používá jazyk jako živý. Takže i to byl jeden z důvodů, aby nám to neumřelo. Že to je jako specifikum regionu, které musíme podpořit v tom, aby bylo stále živé. Takže i příští rok budeme pokračovat a nebudeme to už nazývat Po našemu je fajně, ale Žij mi po našemu. Takže opravdu chceme, aby nadále zůstal jazyk živý a nemusí být živý v naší mluvě, ale alespoň v tom, že budeme v něm vnímat naši identitu. Tata napisał taký wiersz, Śmiej się człowiecze, który mówi o tym, jak jest najgorzej w życiu, trzeba się śmiać. I to mi zostało, ponieważ w życiu też miałam takie trudne sytuacje i zawsze z tym wierszem wchodziłam, żeby iść dalej. Czyli ja mu za ten wiersz i za tę drogę, którą przekazał, bardzo dziękuję.